Na 2-3 to funguje, dobrý. Já si myslím, že... A už víte všechno. Já si myslím, že... Asi se shodneme na tom, že první třetina nebyla dobrá z pohledu českého týmu. O čem jste hlavně mluvili v kabině? Ne, tak my jsme hlavně s Rusama hráli hokej, což nemá cenu a to je přesně to, co oni chtějí. A... Že právě tohle utkání třeba Plzeň nemohla hrát doma, hrála v Praze a to bylo víceméně vyznamenání pro Pražáky, ale oni zároveň ukázali Plzni, že jsou s nima. To je právě to, co nás musí spojovat. Tahle ta jednota, když o něco jde a tohle to by se pak mělo přenést do národního týmu, kde to potřebujeme. To je ta euforie, to je ta síla, když všichni táhneme za Dnebrova. Já jsem přijel do Prahy a furt vidím hodně lidí a říkám, co se tady stalo. Vacek, tlak je, ale zatím žádná branka, co tomu chybí? Gól, jednoznačně, ale my ho dáme, nebojte se. Prosím? A vedle koho mám sedět, jako? Tady bylo místo, tak jsem si tady sedl. První okénka v obraně, druhý poločas, nechápu, co se stalo na tom začátku. Tam byly dvě tutové šance, kdyby tam už ten soupeř dal gól, tak bylo po zápase. Pak přišla tady ta krásná rána od Pamíček, která dávala tu naději a pak přišel tady ten blackout zároveň podanýho. Ale i tak musíme tohleto ohodnotit, i tak musíme tu snahu ohodnotit. Škoda, že Sparta nešla dál, ale to se asi nikdo ptát nebude. Evropská liga není. Přijde ještě teď určitě analýza, protože 7 zápasů se Sparta zvítězila v začátku sezóny, jednou prohrála, ale teď bude hrát znovu pouze domácí ligu. Nezvyk, zúží se kádr, přijdou možná ještě další změny, my můžeme jenom spekulovat. Přesně tak, to je otázka pro někoho jiného, my tady komentujeme to, co máme. Zeptejte se těch, kteří za to zodpovídají. Tečka. Pocitu tam bylo moc, Ivan. Trenére. Ale já bych radši, než abyste se ptal vy, trenére, radši aby se tady jako tady novináři a to. A to není ten nejhorší, to Petr Svoboda, ten odletěl, jinak ten vůbec neuměl česky. To, že je opomín v reprezentaci, hodně fotbalistů, hodně odborníků se k tomu vyjadřuje. Na to se neptejte mě, prosím vás, to se zeptejte někoho jiného a nejsem kompetentní. Baroš, výborně to zvládl, ale neví, kde má balón. Až teď ho objevila, dokonce se s ním šikovně otočila. Jak ho znám, nevím, proč se všichni baví o třetím místu, my jsme řekli, že jdeme vždycky o první, akorát teďka to bude těžší malinko ve skupině. Už jste se domluvili mezi sebou po zápase s Barcelonou, kdo si vymění dres s Messim? No já určitě, na mě by byl malej ten dres. Na svědání a zavtra. Myslím, že je pozoruhodná s tím, jak jste teda splnili tu sázku z ohledně kníru Slavomíra Lenera. Tak. Je to otázka pro mě a pro Albio Reichla. Já jsem tam tu pěnu nastříkal a Albi to oholil. Ne, já bych to doplnil trošku. Pan Hlinka to, on tam byl jako hlavní šéf, kadeřník. Já jsem byl asistent, ale já jsem... Sláva to zkrátka nepřežil, no. Sláva je bez kartáče, no. Honzo, pojďte k nám. V podstatě po minutě pobytu na hřišti jste rozhodl derby. No, je to krásnej pojďten, krásná to. A to neumím ani vyslovit, ty. Krásnej zážitek, že každým bych to přál popsal. Bylo to hodně těžký utkání, bylo, ty. A mě psychicky pro mě, že jsem šel vlastně za stavu 1-1. V závěru šlo trošičku o nohy ke konci utkání. No a v tomhle tom zápase je to trochu vyšperkovan, takže se musí to. Děkujeme. Fantastisch, von heute. Gute. Alles gut.
se tyto dva týmy nesetkaly na velkém turnaji, aby jeden z nich měl výhodu domácího prostředí. No tak je to hezký pocit, samozřejmě se čekali, to bude těžký zápas, ale já jsem si hrál výborně, já jsem říkal, my hrajeme jak Barcelona dneska, akorát nám chyběl první dvě třetiny Messi, no a pak to bylo. To jsou urostlí chlapy, ono taky, když řeknete Černohorec, tak si asi nepředstavíte 160 cm cvalíka, prostě Černohorec, to zní tak, že vidíte opravdu silného, vysokého, osmahlého chlapa. Já jsem byl daleko rychlejší na puku a hlavně ta rychlost, že když máš rychlost, když máš nohy, tak máš na všechno víc času. Strako, přímá volba prezidenta. Já jsem absolutně pro, aby každý občan z nás měl tu možnost volit prezidenta. Vy byste volil koho? Pokud byste tedy pak už měl volební právo jako občan České republiky, z těch lidí, o kterých se mluví, Václav Klaus, stávající prezident, Miloš Zeman, prý, možná. Koho byste volil? Křetinský, jo. Aha, on bude kandidovat, to ještě nevíme. How was the race? Já, good race today, very good weather. I kind problem, Mainský is good prepared. I good prepared trial. I am happy today. I good form, good craft, our finish. Mein ski is good. Mountains is very good, very big wind. Dorážel do brány. Jo, je to tady. Ano, jo, takže nemůžu uznat bránu. To byl gol? Byl, ale po přerušení. Potřebuji nějaké kanadské vody, kurva. Udělal to parádně, pojď synu! Je to gól! Mein taktik, zkusit šušen. Oslavy na Staroměstském náměstí. Otvírák je hned za mnou. Roman Červenka potřebuje pochopitelně další náboje. Did it go as planned? Mein plan? Did it go as you planned? Planet hinter next one week in Northfield race. I'm happy. Pozor, my tady musíme zpívat teďko. Tak určitě. Já vám tady řeknu jednu věc, jo. Co já mi tak včeletí snad končí 7 hráčů a mám všechny na té listině, který chci, takže. Včetně Maludy, Drogby taky končí, ne? Lampard mi říkal, volal mi, ptal se mi, kolik tady chodí diváků, já jsem říkal, že chodí plný house tady, takže je připravený cítit.